z Dary, tak další alkoholový příběh. Teď to bude nejenom o mě, ale o celý mý partě, co jsme dělali za blbosti, někdy to byly sviňárny, že jsme se i ke svým kamarádům chovali špatně. No, jdeme na to, jdeme zase vyprávět. Takže první, co mě napadá, bylo třeba tohlensto. Vlastně se v našem městě, tam, kde bydlí můj táta, tak jsme tam hrozně často chlastali v parku. Tam jsme prostě byli furt v tom parku. Chlastali, hulili, byli jsme tam, dá se říct, furt, jezdili jsme na skejtech. Když jsme prostě nebyli někde vyfetovaný a zapaštěný na bytech, tak jsme byli v tom parku, to je jedno. Jednou prostě kámoš, že koupíme vína. Ty jsme hrozně často pili krabicáky nebo petky, že jo, ty levný vína, když nebyly prachy, jak se prostě nakoupili krabice, když prachy byly, jak se nakoupili vodky nebo perník. To je fuk, ale teďka zrovna nějak ty peníze, on měl asi, tyjo, myslím si, že měl nějak 2, 3 nebo stovky měl, což jako pro nás jako byly dobrý peníze na den, jakoby, protože jsme věděli, že se za to dost ožerem, tak koupil normálně, jsme šli k Vietnamcům a on koupil karton těch krabicových vín, koupil 10 krabicových vín a byli jsme tři úplně jiný lidi, to nebyly ty, s kterýma jsem třeba vykrat krám. To je fuk, vlastně ten jeden z nich byl, no to je jedno. Takže koupil krabice, koupil a koupil jich 10 pro 3 lidi. Hej, my jsme se brutálně sežrali v tom parku, prostě jsme to chlastali. Pak tam vlastně přišel ještě čtvrtý člověk s takovou bratkou, dlouhý vlasy, takový metalista, k tomu ještě to taky bude jakoby, jakoby příběh, to byl taky docela prdel. No a my jsme se totálně sežrali těma vínama, dělali jsme prostě neskutečný bordel prostě po tom parku. Byl normálně den, ne že bychom nějak někoho obtěžovali, ale prostě jsme tam hřevali a tohle z toho lidi už na to byli zvyklí, prostě jsme se tam furt smáli. A co kámoše nenapadlo jednoho? Vím, že to byla středa, doteď si na to pamatuju, že to byla středa. A ono, hned vedle toho parku byla diskotéka, KK klub, kulturní dům, kde byly diskotéky každou sobotu. A týpek, já jdu na diskotéku dneska ve středu a my, když je tam zavříno, a on na nás, tak čumte, jak se tam dostanu. Tam byly dvojitý skleněný dveře za sebou. Frajer, tam jsou takový schody, se rozeběhnul dolů z těch schodů, běžel, nejvíce rozeběhnul, největší jump takhle skočil potom, po boku, proskočil těma obouma skleněnýma dveřma, dopad na zem. A jenom, ty vole, normálně týpek měl úplně všude, normálně řezný rány, fakt všude, normálně měl pořezaný ksicht, tělo, nohy, ruce, chodidla normálně měl pořezaný, všude to. Tak my jsme ho vzali prostě ve více lidech, položili jsme ho na lavičku tam. Mezitím se ještě stalo tohle, ten metalista, on si udržoval takovou prostě dlouhou bratku, si udržoval několik let. A on mu někdo řekl, koupím ti cíka, když si tu bratku ustřihneš, a on prostě to v životě neudělám. A ten den, jak byl ožralý, tak mu to bylo jedno, tak jenom řekl, prej tak čumte, jak si toho dětka ustřihnu, tak si to vzal, tu bratku, vzal nůžky na, jako na skank, normálně, co jsme měli, a ustřihnul si toho dětka normálně celýho, zahodil ho, no to byla prdel. No týpek tam ležel v krvi na lavice, hned prostě sanitka, zavolali jsme mu sanitku, odvezli ho do Hořovic, prostě do nemocnice sem, což je 5 kilometrů od tamtoho města, tam mu to prostě všechno sešili a tady to, a on jako odvezete mě zpátky, ne, když jsem takhle, on, když jste rebel, tak jste rebel, nashledanou, prostě šel z té nemocnice pryč a týpek chodil prostě úplně takhle, protože měl pořezaný nohy. No a prostě neměl ani nějak prachy na autobus nebo něco, takže to prostě šel pěšky, šel 5 kilometrů pěšky. Jsme mu nějak volali a prostě jsme mu nesehnali odvoz, no on prostě přišel po několika hodinách úplně rozřezaný. Doteďka ten týpek má na ruce přeřízlou nějakou šlachu z té doby, tady z toho teda činu, má přeřízlou na ruce nějakou šlachu, že má 2 prsty nebo 1, jakože v něm necítí bolest. On vždycky nám říkal, čumte, že si nevymýšlím. Píchal se do něj špendlíkama, vzal cígo, no se típnul cígo vo prst. Na dosmrti v tom nemá prostě bolest a cit v tom prstu. No. Největší kokoti, nedělejte to, nechlastejte. Alkohol je největší svinstvo za mě. Dělali jsme na tom
největší prostě blbosti, největší průsery a tak dále. Neviděli jsme, co děláme, prostě na Perníku jsme aspoň věděli, co děláme. Perník je taky špatný, hodně špatný, ale na tom jsme si aspoň uvědomili, co děláme, ale Chlast prostě je to úplně to nejhorší, co může být za mě. V mém životě to bylo to nejhorší. Potom, co bylo dalšího? Tady v Hořovicích často bývá, nebo často, jednou ročně tady bývá cibulový jarmark. Vlastně teď už je to na hovno, teď už to tady prostě jenom dole, vlastně to je fuk. Prostě to byl, říká se tomu cibulový jarmark, a to je, že chlastá celé město, pátek a sobota, zavře se celé město, nesmí nikde jezdit auta a všude jsou jakoby takový stánky a prostě v pátek se chlastá a v sobotu se chodí po těch stánkách a prostě v pátek chlastá celé město venku. Prostě jsou tam kolotoče, tohle to strašná prdel, no. My jsme prostě chodili a dělali jsme největší blbosti na tom cibuláku. Třeba jsme udělali to, tam prostě byl nějaký stánek s cibulema, ale to bylo jakoby fakt obrovský, takovýhle kola normálně, to bylo něco jako seno, to vypadá, něco jako seno, jak máte ty balíky toho sena, nebo jak se tomu říká. A bylo takhle, stejně byly svázaný ty cibule, že to byl takový obrovský prostě oval. A my jsme to převrátili od toho stánku, a tady jsou samý kopce v Hořovicích. Převrátili jsme to od toho stánku, poslali jsme to, a jenom to takhle jelo po té silnici, víš co, tam ty lidi, tak se tomu vyhybali. Normálně to jelo prostě několik metrů dolů, a prostě hned sekuritáci na nás, okamžitě proto jděte dolů, no, tak my prostě jsme to takhle, vole, ve více lidech, zase třeba hodinu jsme to tahali do toho kopce nahoru, kreténi. Další bylo to, že jsme šli vlastně ještě ten večer do hospody, vlastně se trošku dochlastat a už vlastně to končilo, už nebyl nikde nikdo, dá se říct, prostě minimálně lidí se válili se tam různě po městě a tak. No a my vyšli vlastně z té hospody, bylo nás dost, bylo nás třeba 10. No a prostě je to píčovina, ale my jsme se tomu smáli, byli jsme zmrdě a byli jsme kokoti. Byl tam kontejner, hned před toho spodu byl kontejner, a co nás nenapadlo, kluci vzali týpka, prostě ho vzali, ten týpek neměl šanci, vzali ho, hodili ho do toho kontejneru, já jsem to odbrzdil, ten kontejner, oni to vyvezli na silnici a to byl další kopec, týpek prostě byl otevřený, ten kontejner, týpek tam stál takhle v tom kontejneru, koukal na nás, my jsme ho tlačili asi ve třech nebo ve čtyřech lidech, ostatní lidi běželi okolo nás. Tlačili jsme ho z toho kopce. A on ne, že by se koukal dopředu, kam jede prostě. On se držel toho kontejneru a koukal na nás a úplně měl prostě zlost úplně v očích na nás a zároveň si i hrozně bál. Prvi zmrdi, to nepřežiju. A kámo, to jelo hrozně rychle, to jelo ten kontejner. Prvi zmrdi, to nepřežiju. Pak nás takhle chytil za mikinu úplně. Úplně nám jakoby kroutil mikinama, ať ho zastavíme. A my jsme prostě, jak jsme byli ožrali, jak jsme měli takový výbuchy smíchu, že už jsme prostě přestali tlačit. A on prostě nějak vyskočil z toho kontejneru. A potom druhý týpek, co tam byl s náma, prý to byla jízda, co? Já to jdu taky zkusit. Tak jsme to prostě odtlačili nahoru, ten kontejner, jak tam nejezdili ty auta, takže tam byly volné silnice, že jo? A týpek, že si to zkusí sám. No, takže tam naskočil do toho kontejneru prostě, sám od sebe chtěl to. Roztlačili jsme ho nejvíc a tento si ho úplně celý ten kopec. Letěl jako prase, tyjo. A dole vlastně na náměstí prostě je obrubník. Letěl a jak je tam ten obrubník, tak se tam zasek. A prostě se to celý převrátilo, ten kontejner. Vylítnul z něho, z toho kontejneru. A teď jak tam byly ty žrádla, vole, nějaký čínský nudle prostě, odpadky a tohle, to všechno na něj vylítlo. A zase sekuriták. Normálně přišel, a na to si přesně pamatuju, mé plynovku přišel s plynovkou a dal mojí k hlavě a řekl, vy zmrdi, jste normální, co tady po těch Hořovicích děláte? To už fakt není s váma normální. Takže tady máte další příběh a budou další a další. Tohle to byl další velký extrém, na který si pamatuju. Pak už to budou menší a menší extrémy. Byli jsme hrozný kokoti, ale hrozný kokoti. Nechlastejte, pak nevíte, co děláte. Vlastně pak budou ještě extrémy, pak budou jako naše ještě menší průsery, co jsme jako dělali. A nechlastejte, pak děláte věci, které si vůbec neuvědomujete na chlastu. Prostě děláte blbosti, nevíte, co na tom děláte. Chlast je svinstvo. To bylo další, napište mi do komentářů zase, jaký jsem kokot. Bajko.